Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si zahrajeme jak se to jmenuje, Siren Head SCP and Terrain. A tohle je druhý díl. A je to pořád ta samá hra, ale dneska je to druhý díl. Já prostě, že je to druhý díl tady toho videa. Takže, to je tahle příšera. Se vrtaj. Proč musíš takhle vrtat zrovna, když točím? Už zrovna vrtaj, když musím točit na YouTube. Ty vole, bude tam vrtat ještě dlouho. Konečně. Ne, vlak! Konec. Tak bude tam. Takže tím počkáme, než přestane vrtat. Proč je tam sakra Among Us? Tam sakra dělá Among Us. Among Us. Kam ty se teleportuje? Vláček! Pojďte. Vláček! Na typu! Pojďte na boura. Tady se sleduje může. Tady. Teď se chci sledovat. Já jsem to sebral. Budeš vrtat? Joj, pojď ty. Normálně už jsem se teleportnul sama normálně tady jak nějaký sval. Ty vole. Ale proč mi? Aha, to bude asi. To je lupič!
Počkej, vydrž. Vydrž, já to tam dotlačím. Co dělá? Já bych to dotlačil. Nice. Semiopravář. Všichni ty napište do komentářů. Semiopravář. Ty, ne, počkej! No, dneska tato hra moc docela zábavná. Já dneska možná ještě vyjde další video s mým kamarádem. Možná, že chci jít dneska s kamarádem ven, takže možná dneska natočím ještě jedno video. Já bych řekl, že tahle hra už mě docela dneska nebaví, dneska je to docela nuda. Počkáme ještě, co bude co dalšího killera. Killer SCP. Tak jo. No nebo ať to video se už bude konce a uvidíme se v dalším videu a čau. Dneska je to na konci, už tohle video je krátký, takže čau.